Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 30. května 2022 a já vás vítám u dnešních aktualit. Máme tady první zprávu. Těla 14 mrtvých byla nalezena na místě leteckého neštěstí v Nepálu, uvedl mluvčí Tara Air. Francie hraje jednu z proaktivních rolí při podněcování neonacismu na Ukrajině, uvedl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. K velkému politování, pokud jde o podněcování ukrajinského nacionalismu, neonacismu. Francie hraje jednu z iniciativních rolí, je nám líto, že to vidíme, uvedl. Paříž podle něj aktivně vyzbrojuje Ukrajinu mimo jiné útočnými zbraněmi. Požaduje vést válku do vítězného konce, porazit Rusko, to znamená pouze to, že všechny naše mnohaleté výzvy k západu s výzvou k vyjednávání na rovnocenném základě nejen, že nebyly vyslyšeny, ale byly také záměrně ignorovány, dodal ruský ministr zahraničí. V Louvru neznámá osoba zaútočila dortem na obraz Mony Lisy. Noviny Marca uvádějí, že k incidentu došlo včera. Muž v peruce, který přijel do výstavní síně na invalidním vozíku, se pokusil poškodit dílo Leonarda da Vinciho. Obraz byl zachráněn ochranným sklem. Bezpečnostní služba útočníka okamžitě odvezla. Jeho totožnost ani důvody činu nejsou uvedeny. USA se opět střílelo, jedna žena byla zabita, 7 osob bylo zraněno, včetně nezletilého. Informuje o tom agentura Associated Press. K incidentu došlo ve městě Taft, tedy v Oklahomě, na festivalu na počest památného dne americké armády. Zadržen byl 26-letý muž, podle agentury se před střelbou s někým pohádal, podrobnosti ale nebyly upřesněny. V záporožském Melitopolu došlo k silné explozi, uvádí zpráva regionu. Podle předběžných údajů explodovalo auto zaparkované poblíž hlavního nádraží města a domu kultury, kde pracuje vedení města. O obětech zatím nejsou žádné informace. Nová francouzská ministryně zahraničí dorazila na návštěvu Kyjeva. Catherine Colonová se hodlá setkat se svým ukrajinským protějškem Dmytro Kulebou a prezidentem Zelenským. Tak ještě k Melitopolu, k výbuchu automobilu v centru Melitopolu došlo během rozdávání humanitární pomoci. Zraněni byli dobrovolníci. Šéf evropské diplomacie Josep Borrell si myslí, že konflikt na Ukrajině se protáhne a proto vystupuje za sankční tlak na Rusko. Náměstek generálního tajemníka Severoatlantické aliance Mirsa Geoana se domnívá, že aliance již nemusí dodržovat své závazky nerozmisťovat své síly ve střední a východní Evropě. Protesty v centru Jerevanu. Demonstranti se poblíž vládní budovy pokusili prorazit zátarasy, informují média. ...72% Rusů spíše podporuje provedení speciální operace na Ukrajině, 18% spíše nepodporuje a 9% na tuto otázku nedokázalo odpovědět. Průzkum uskutečnilo Všeruské centrum průzkumu veřejného mínění.
Bývalému ukrajinskému prezidentovi Porošenkovi se dnes na třetí pokus podařilo opustit Ukrajinu, informovala o tom poslankyně jeho strany Viktoria Siumar. Ex-prezident je v kauze dodávek uhlí z Donbasu podezřelý z vlastizrady a napomáhání terorismu. Hrozí mu 15 let vězení. Zmiňme, že Porošenko dnes požádal Zelenského, aby mu dovolil odjet do Rotterdamu na summit Evropské lidové strany. Předseda vládní strany Gruzínský sen Kobakhidze tvrdí, že Saakašviliho opoziční sjednocené národní hnutí plánuje koncem června státní převrat, pokud Gruzie nezíská status kandidátské země Evropské unie. Polsko přestalo dodávat pohonné hmoty na Ukrajinu zdarma, nyní je prodává, uvedla polská ministryně pro klima a životní prostředí Anna Moskva. Mluvčí čínského ministerstva zahraničí Chao Li-tien říká, Spojené státy nejčastěji porušují mezinárodní pravidla a nemají právo z toho obvinovat ostatní, když USA podle své libosti rozpoutávají války proti suverénním národům a podněcují barevné revoluce, v čem spočívají pravidla, řekl. Norsko oficiálně přejmenovalo Bělorusko, nyní mu bude říkat Belarus. Slovenský ministr obrany Jaroslav Naď potvrdil přesun 8 samohybných děl Zuzana 2 ráže 155 mm na Ukrajinu, informuje o tom polský portál Defense 24. Půl milionu podniků ve Spojeném království hrozí krach kvůli rekordnímu růstu cen, uvedl předseda Federace malých podniků Martin McTagg. 40% malých podniků, tedy 2 miliony, má peníze na 3 měsíce provozu. Z těchto 2 milionů má 10% společností vážné problémy, tedy zhruba 200 tisíc, a dalších 300 tisíc má peníze jen na pár týdnů. V Jerevanu pokračují střety mezi demonstranty a bezpečnostními složkami poblíž vládní budovy. Protestující se opět pokusili prolomit obranu, aby prý dostali odpověď na status Náhorního Karabachu. Policie proti nim zasáhla. Podle některých informací se několika demonstrantům podařilo dostat do budovy, ale policie je okamžitě zadržela. Tolik Arménie. Země Evropské unie se dnes na summitu lídrů nebudou schopny dohodnout na zákazu dovozu ruské ropy, uvedla estonská premiérka Kaja Kallasová. Německo zaznamenalo v květnu rekordní meziroční inflaci 7,9%. Vyplývá to z předběžných údajů Federálního statistického úřadu země Destatis. Evropská rada se na svém mimořádném zasedání v Bruselu ve dnech 30. až 31. května pokusí dohodnout na revidované verzi embarga na ruskou ropu, uvedl vysoký představitel EU. Toto embargo podle něj pokryje více než 2/3 dovozu ropy z Ruska, tedy veškerou ropu dodávanou z Ruské federace po moři. Bloomberg. Dánsko odmítlo platit za dodávky ruského plynu v rublech a chystá se zastavit jeho dovoz z Ruska. Maďarský premiér Orbán řekl, že ohledně ropného embarga vůči Rusku není žádná dohoda. USA nebudou dodávat Kyjevu rakety, které mohou zasáhnout území Ruské federace, uvedl americký prezident Biden. V Nigérii evidují první úmrtí na opičí neštovice, celkově se v zemi eviduje 21 případů.
Severodoněcku v Luganské oblasti zahynul francouzský novinář a zaměstnanec televizní stanice BFM-TV Frederic Leclerc se poslední dobou zdržoval ve městě, kde se vedou nepřetržité boje. Podle předběžných informací se jeho auto dostalo pod palbu. Rozumné rozhodnutí, tak reagoval Medveděv na Bidenovo rozhodnutí nedodávat Ukrajině raketové systémy schopné zasáhnout území Ruska. V opačném případě by při útoku na naše města ruské ozbrojené síly splnily svoji hrozbu a zasáhly by centra, kde se přijímají tato zločinná rozhodnutí. Některé z nich se nenacházejí v Kyjevě. Co bude následovat, netřeba vysvětlovat, uvedl místopředseda Rady bezpečnosti Ruské federace. Evropská unie musí dosáhnout dohody s Ruskem, aby mohla vyvézt 20 milionů tun ukrajinské pšenice, řekl šéf unijní diplomacie Borrell. Erdogan a Putin telefonicky projednali situaci na Ukrajině, uvedla kancelář tureckého prezidenta. Erdogan nabídl Putinovi, že uspořádá v Istanbulu schůzku mezi delegacemi Ruska, Ukrajiny a OSN. Nizozemská Gastera přijala rozhodnutí nevyhovět požadavkům Gazpromu platit za plyn v rublech. Nizozemská společnost rovněž uvedla, že Gazprom avizoval ukončení dodávek od 31. května. Společnost tak nedostane 2 miliardy metrů krychlových v rámci současné smlouvy. Společnost zároveň dodala, že neví, zda se evropský trh bez vážnějších následků vyrovná se ztrátou 2 miliard kubíků plynu, které přes společnost proudí. Putin a Erdogan během rozhovoru hovořili také o bezpečnosti plavby v Černém a Azovském moři, uvedli v Kremlu. Ruský prezident během rozhovoru se svým tureckým protějškem poznamenal, že Rusko je připraveno usnadnit nerušenou námořní přepravu nákladů ve spolupráci s tureckou stranou. The Times: Rusko bere pod kontrolu globální trh s pšenicí. Britský list píše, že cílem Ruska je zvýšit export zemědělských produktů do roku 2024 o 50%. Tento cíl je dosažitelný. Důležitým faktorem růstu ruského exportu je pšenice, jejíž světový vývoz už Moskva převzala pod kontrolu. Jen v dubnu vzrostl ruský export obilí o 18%. Růst cen obilí umožnil ruskému rozpočtu od začátku roku získat 1,9 miliardy dolarů na daních z vývozu obilí. Kromě toho se v článku píše, že vývoz pšenice z Ruska pokrývá deficit, který vznikl na světovém trhu s obilím, včetně snížení dodávek z Ukrajiny o 32%. Francie posílí dodávky zbraní na Ukrajinu, řekla ministryně zahraničí Catherine Colonna. Naše vojenská pomoc bude pokračovat a bude posílena, řekla. Zmiňme, že ministryně je nyní v Kyjevě na své první pracovní návštěvě. Šéf Evropské rady Charles Michel řekl, že je přesvědčen, že summit EU najde kompromis ohledně 6. balíčku sankcí. Vážení posluchači, a to je konec rychlých zpráv a nyní přejdeme na další informace, tedy na dva články, které na vás čekají. Máme tady první příspěvek, zdroj Il Jardiniere. Amerika už vykoupila Ukrajinu. Tolik název. Víte, proč USA posílá na Ukrajinu tolik zbraní? Ne pro křesťanskou dobrotu. Buďte si jistí. Jednoduše proto, že tři velké americké nadnárodní společnosti nakoupily od Zelenského 17 milionů hektarů skvělé zemědělské půdy. Jde o Cargill, DuPont a Monsanto, které je formálně německo-australské, ale hlavně americké vlastnické sdružení. 5% ukrajinské zemědělské půdy
později koupil čínský stát. Abyste pochopili, kolik je 17 milionů hektarů, stačí si pomyslet, že celá Itálie má 16,7 milionů hektarů zemědělské půdy. Tři americké firmy tedy koupily na Ukrajině větší užitnou zemědělskou plochu než celá Itálie. A kdo jsou akcionáři těch tří společností? Vždycky oni. Vanguard, BlackRock, Blackstone. Tedy stejné tři finanční společnosti, které také ovládají všechny banky na světě a všechna hlavní válečná odvětví na zemi. Zkrátka dělají to a vychází jim. To je důvod, proč krmivo, tedy Cargill a DuPont, a hnojivo Monsanto, Bayer, dosáhlo senzačního nárůstu od doby před válkou, protože už všechno věděli, oni vědí všechno. A víte, kdy válka skončí? Kdy se velké finanční společnosti zbaví zásob zbraní, aby zaplatili Ukrajině, idiotům v Evropě, která už je zdevastovaná stejnou skupinou a která mezitím spekuluje o pšenici, rýži, krmivech a hnojivech. Zpravodajské agentury podněcují válku. Samozřejmě, že je také stále vlastní Vanguard, BlackRock a Blackstone. A Biden chce válku. Jak jinak, zvolila ho velkolepá trojka. Battiano měl pravdu, vždycky se ohneš do rohu. Ale pak přemýšlím, jak se všemi těmi penězi budou manipulovat obvyklá jména Buffett, Soros, Gates, kteří ve třech velkých finančních společnostech jsou oficiální a skrytí společníci, tvoří a realizují bankovní, garanční a hedžové fondy. O můj bože. Další příspěvek je z Parlamentních listů, vyšel zde 28.5. a má název A je zlé informace přímo z fabrik. Lidé zuří na Fialu, hrozí sociální nepokoje, chtějí do ulic. Vláda se k inflaci chová způsobem, jako by ji chtěla vysedět. V odborech máme dojem, že vládě vyhovuje. Všechno platíme dráž a budeme platit dráž a stát má vyšší příjmy. Měli by jít mezi občany do fabrik, ať vědí, o čem to je a ať lidem pomohou. Když jim nepomůžou, nastanou sociální nepokoje a budou se Pražáci, včetně vládní garnitury, divit. To není žádná vyhrůžka, to je konstatování faktu. Lidé nás už vyzývají, ať něco uděláme, že s námi pojedou. Říkají nám to lidé ve fabrikách, že se k ním ještě žádná vláda takto nechovala, zdůraznil odborář Milan Šubrt, liberecký krajský předseda ASO. Jsem přesvědčen, že se vláda rozhodla likvidovat deficit státního rozpočtu navýšením inflace a vymklo se jí to z rukou. Protože na zvyšující se ceny energií a hlavně elektrické energie jsem upozorňoval loni v dubnu na tripartitě, řekl předseda Asociace samostatných odborů Bohumír Dufek v interview ČT24. Jeho liberecký kolega jeho slova vysvětlil ještě více. Vláda si určitě nemyslela, že vše půjde takto nahoru, což si nemyslel nikdo, ale už před válkou byla inflace dvouciferná a vláda s tím nic nedělala. Netušili jsme ovšem, že kvůli té hrozné válce až takto naroste. Vláda se k ní chová způsobem, jako by ji chtěla vysedět nebo vyležet. To znamená, že místo toho, aby dělala určité kroky, aby se radikální nárůst inflace zastavil, a to ještě zdaleka nemusí být konec, tak neudělala žádná opatření, konstatuje Milan Šubrt, předseda Asociace samostatných odborů v Libereckém kraji. V odborech máme dojem, že inflace vládě vyhovuje. Všechno platíme dráž a budeme platit dráž a stát má vyšší příjmy. Zatím se nechce o tyto příjmy s občany podělit, jako by jim to v tuto chvíli vyhovovalo,
protože stále platí základní vládní mantra, že sníží deficit rozpočtu. Sice tomu rozumíme, ale v době mimořádné situace, krize, jakou jsme tu ještě neměli, není možné, aby se vláda takto chovala. Prvotní jsou občané a je třeba jim pomoci, upozornil. Třeba tím, že lidem něco odpustíme. Je zajímavé, že v Německu budou zlevňovat ceny dopravy. V České republice jsme tu původní variantu, kterou udělal Babiš od 1. dubna, částečně navýšili. Místo toho, abychom v této komplikované, složité válečné době toto ponechali, tak jsme ještě více na lidi šlápli. Proslýchá se, že České dráhy budou na podzim zvyšovat ceny snad až o 20%. To je pomoc české vládní koalice občanům České republiky. A pak slyšíme hraběcí rady, abychom nejezdili auty. Lidi, co se s nimi ve fabrikách setkávám, se nad tím pozastavují. Kdyby jim toto říkal někdo, kdo bere jako oni, tak by to třeba i brali, ale slyšet to od těch, kteří jsou finančně někde úplně jinde, je akorát naštve, sdělil. Otázka? Měli by jít mezi občany do fabrik, ať vědí, o čem to je a ať lidem pomohou? Měli by jít mezi občany do fabrik, ať vědí, o čem to je a ať lidem pomohou. Když jim nepomůžou, nastanou sociální nepokoje a budou se Pražáci, včetně vládní garnitury, divit. To není žádná vyhruška, je to konstatování faktu. Dělali jsme to v roce 2012, když jsme se nemohli domluvit s panem Kalouskem a spol. Budeme to dělat i teď, kdy je to ještě ohledně dopadu na občany mnohem horší, zdůraznil Schubert. Kolik myslíte, že lidé ve fabrikách berou? Není to o průměrné mzdě. I v těchto velkých firmách berou kolem 30 tisíc hrubého a tito zaměstnanci budou mít obrovské potíže, aby stoupající inflaci zaplatili. Velká spousta z nich spadne do insolvence, exekucí. Se zaměstnavateli se snažíme vyjednávat o dodatečném navýšení kvůli inflaci. Slyším od nich, tak se obraťte na stát. Já jim ale namítám, že ti lidé pracují pro ně a že zaměstnavatel je mnohem silnější pozici než zaměstnanec, který má velké problémy, aby stoupající inflaci uhradil, vysvětlil liberecký odborář. I prezident hospodářské komory Vladimír Dlouhý řekl, že by firmy měly přidávat 5 až 10% na mzdách. Když ale přijdou do fabrik i těch, jež jsou členy hospodářské komory, tak kroutí se tam jako želvy, vypozoroval. Hodně inflaci ovlivňují ceny energií. K tomu Bohumír Dufek v televizi řekl. Vláda by se konečně měla začít starat o hospodářství, aby pomohla jak malým podnikatelům, tak velkým. Měla by řešit inflaci tím, že sáhne na ceny elektrické energie, že sáhne na ceny pohonných hmot. A co si budeme vyprávět, musí sáhnout i na ceny plynu, protože není možné, aby německé firmy nakupovaly plyn za pár korun a nám, aby to prodávali za tak takové hříšné peníze. To se to podniká, když se takovýmto způsobem rabuje rozpočet rodin, uvedl a přisadil si i ke způsobu nakupování elektrické energie. Je naprosto nehorázné, že ČES prodává elektřinu někde na burze v Lipsku a neprodává ji přímo v České republice, ač je to státní podnik. Prodáváme tam elektřinu levněji a tam se v podstatě stanoví cena na úrovni německých mest a pak se nám to vrací zpátky. Mnohem dražší. Říkáme, nedávat ji na burzu. Máme elektřiny přebytek výroby, tak na burzu dávejme jen tento přebytek. To ostatní pro vnitřní spotřebu v České republice expedujme k našim občanům za daleko nižší ceny. Ceny energií se pak objevují všude i v potravinách. Vláda České republiky o tomhle ale nechce nic slyšet, doplnil kolegu Schubert. Je tato krize horší než v době před zhruba 10 lety, kdy byla vysoká nezaměstnanost na Liberecku kolem 10 až 12%. Ta není zdaleka tak vysoká. Zaměstnanost byla, ale nedopadalo to na zaměstnance, že se z měsíce na měsíc zvyšovaly životní náklady. Bylo to konstantní. Problém byl v tom, že se utlumovala výroba a řada lidí měla obavu, že přijde o práci. V některých případech jsme tehdy ustupovali od navyšování mezd, abychom uchránili zaměstnance před výpovědí, vzpomenul.
Nebudou však kvůli stále zvyšujícím se cenám energií čase muset firmy omezovat výrobu a tím pádem i propouštět? Straší nás tím, kdyby ropu a plyn šílenec Putin zastavil, tak nejenom v České republice nastane obrovský problém. To by nezaměstnanost stoupla velice. Snad se toho nedočkáme. Pokud by měl nastat problém nějakého menšího charakteru, že nebudou nějaké suroviny, jejich spousta, které se z východu dovážejí, není to jen o ropě a plynu, tak se může stát, že některé výrobní činnosti mohou být omezeny. V Německu mají pro tento případ 61 let takzvaný Kurzarbeit. V České republice ho v roce 2022 nemáme. Kurzarbeit je pro tyto případy pomoc státu zaměstnavatelům. O tom naše vláda jen mluví, ale žádné konkrétní kroky nedělá, upozorňuje. Pokud bude vláda nadále takto pasivní v ekonomické oblasti, hrozí demonstrace a stávky. Když vláda nezačne uvažovat jinak, je možné, že už v červnu, spíše však na podzim, sociální nepokoje nastanou. My je nechceme. Už ale lidé nás vyzývají, ať něco uděláme, že s námi pojedou. Říkají nám lidé ve fabrikách, že se k nim ještě žádná vláda takto nechovala. Pokud bude vláda pětikoalice pracovat jako doposud, vyvolá sociální nepokoje. Samozřejmě, že odbory budou u toho. Chci věřit, že si toto vláda vyhodnotí a začne něco dělat, nejen slibovat. Hodnotíme to tak, že opatření, která zatím dělají, nic nepřináší. Domnívá se, zmínil i příspěvek na bydlení. Sice vypadá hezky, ale vyznívá to tak, že ho ve skutečnosti vláda lidem nechce dát. Řekli si, že lidé pro něj nepůjdou a vláda tím ušetří, protože spousta lidí ty všechny formuláře nevyplní a neoběhá si to. Zatím činnost vlády vidíme jen na úrovni proklamací, ale ne v rovině konkrétních činů, ne jako ve 24 evropských zemích, kde nějakým způsobem lidem přispívají. Mají tam snad nějaké ekonomické neuměteli, myslím, že mají bystré lidi, i my je máme. Otázka je, jestli chceme nebo nechceme, zakončil Milan Schubert. A těmito slovy zároveň končí celý článek z Parlamentních listů. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.